Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Dnes máme 18. září 2020, je krátce po 18. hodině a já vás vítám u pořadu, ve kterém vystupuje náš milý host Monika Piloni. Vedle mne, jako vždy, sedí Martin Dukat. Martine, prosím. Tak, hezké odpoledne, vážení posluchači, vážení přátelé. Dneska jsme neměli takové velké technické problémy, něco nám tady už odchází, takže proto trošku ten zmatek v tom programu. Nicméně jsme tady v původní sestavě a vás čeká váš oblíbený pořad s Monikou Piloni ze studia Kladno. A já už tady ji nyní vytahuji. Zavolej. Itálii, my zdravíme Itálii. Moniko, slyšíš? Tak už jsem tady a vás slyším. Také všechny zdravím vás ve studiu a posluchače. Ano, děkujeme mnohokrát, my jsme také moc rádi, že jsi tady s námi a samozřejmě nás těší, že tvoji posluchači jsou přítomni. Jinak tady u nás je stále ještě krásně letní teploty. Doufám, že i u vás a Itálie v současné době skutečně hodně horká, protože dneska je poslední den před hájením, protože u vás již volby budou tento víkend 20. 21. říkám to správně. A ano, Moniko, neděli a pondělí. Ano, jaká je tam atmosféra před volbami a co je tam vůbec, co je tam nového? Tady je taková atmosféra, dá se říct, celkem velmi pozitivní, protože to vypadá, že budeme mít docela úspěch. Neříkám, že se to povede ve všech krajích, ale musíme to zaťukat. Teda to, že ano, že to bude ve většině krajích, že jako aby člověk řekl, budeme to mít všude, že jo, tak jako nemám teda jako tu zázračnou kouli, abych to tam viděla. Já furt vidím takovou divnou tu Neapol, že jo. Tam to jako, co se týče teda ligy, tam to, sice tam máme jako oproti minulýmu roku a ještě před minulýmu roku, tak tam máme opravdu obrovský nárůst fanoušků, sympatizantů, ale pořád to teda ještě nestačí potlačit ten zvláštní svět, teda kampánie Neapole. Opravdu. No, nicméně jsme všichni unavení, ty, co se angažují, protože samozřejmě ty petiční stánky a ty různé akce prakticky skoro každý den, tak to člověka unaví, kor, teda, jak si sama řekla, Soňo, v tom horku, který je, takže tam je máte to náročný, také, ale jsme naladěni pozitivně, bych řekla. To je dobře, protože ta energie de facto musí být neutuchající, tak aby člověk dosáhl nějakých kýžených cílů, které si stanovil, tak je potřeba skutečně hodně se snažit a já vám držím palce a věřím tomu, že uspějete. Co se týká těch regionů, které si jmenovala, tak samozřejmě oni mají svoje specifika. Tyhle ty kraje, tam je to takové mafiánské, pokud se mnou souhlasíš, tak nebo prostě je to taková zvláštní Itálie, tam trošku možná ještě ne třeba tak civilizovaná, nebo já nevím, nebo jestli je tam nějaká nostalgie po starých časech, je to také možné. Jak to vidíš, Moniko, co myslíš, jako, že tam je takový hlavní důvod toho? Hlavně si musíme uvědomit, že Itálie jako taková vznikla celkem nedávno a postarhla se o to, když to takhle řeknu úplně vyloženě, zkráceně postaral se o to Garibaldi, že se slepilo spousta republik a království. Na každém, vlastně my se posunuli každých 5 kilometrů, pomalu se mění dialekt. Samozřejmě v těch předtím, teda nedávno poměrně uzavřených státech a královstvích se vyvíjela nějakým způsobem taky mentalita, že jo, a způsob vůbec myšlení a mluva a tak dále. Každý ten stát je dlouhý, takže samozřejmě chci tím říct teda, že se tady z
střídá mnoho různých jakoby pásem, když bych to řekla, teplotních, jo. Ano, to je pravda. A takže tady na to má samozřejmě vliv i samozřejmě prostředí, kde teda se ty lidi přizpůsobovali samozřejmě k tomu, nebo přizpůsobovali k tomu samozřejmě svůj běžný život, takže i to tempo a těch faktorů je strašně moc. Itálie sama o sobě je takový obrovský specifikum, vyloženě jediná než bych řekla další státy. Itálie je nádherná, Itálii nic nechybí. Ano, on možná, že tam... Ale opravdu je tak strašně různorodá, i co se týče teda jako chování, že opravdu tady člověk musí žít, aby pochopil. Mm-hmm. Možná trošku taky rivalita mezi jednotlivými regiony, mezi průmyslovým severem a celku zaostalým jihem. To také hraje velkou roli. Taky to hraje roli, samozřejmě, i když jako bych řekla, že dneska na tom severu, speciálně v Lombardii, je možná víc Siciliánů a Jižanů, než na Sicílii, protože to zase, že jo, posledních letech to všechno migrovalo za prací nahoru, že jo, do Turína, do Piemonte, že jo, kde se dělal Fiat a tak dále, takže ono je to fakt hodně zvláštní. Ano, je to pravda, tak možná, že i tak jako trošku oni obohatili se navzájem, že turistika kvete dole, tam vlastně asi nic moc jiného není, i když také se tam snažili nějaký typ průmysl tam teda jako postavit, nějaký petrochemický průmysl byl také někde dole, co já vím, ale... Tak je třeba... Na Sicílii jsou je i třeba oblasti, já nevím teda přesně, jako který město říct, no nejvíc asi se zná Agrigento toho jihu, takže tam jsou i petrolejová věž. Ano. To je samozřejmě i u Sardinie. No, Sicílie hlavně byla vždycky dodavatelem ovoce a zeleniny, ano, že jo? Je to tak, co se týká toho petrochemického průmyslu, docela mě překvapilo, že i fabrika na zpracování je třeba u kousek od Caorle, u Santa Margarity, kde je obrovský komplex, to jsem se poměrně divila, ale tak i dost blízko moře. Jeno. Trochu mi to připadalo, že je to riskantní, ale tak to víš, peníze jsou vždycky až na prvním místě. Nese to sebou samozřejmě i nemocnost, protože ty zplodiny z toho jsou potom, se projeví na lidech, kteří tam pracují, a to bylo hodně vidět dole na Sicílii, ale je to trošku jiné téma, než o kterém jsme chtěli mluvit. Takže se vrátíme k tomu původnímu tématu, tedy volby, kterými jsme začínali. Vy tam budete mít takzvané hájení. Jak to vypadá, Moniko? No tak vypadá to tak, že vlastně dneska večer, dá se říct, že ve všech teda krajích a provinciích, na okresech teda, ty kandidáti budou samozřejmě dělat takový, jakoby oslavu. Dělá se vlastně veřejně u nějakého baru třeba, nebo na náměstí aperitiv prostě s kandidátem teda do toho kraje, třeba na radního. My jsme podporovali tady v naší oblasti jsme podporovali kandidáta na radního, který se jmenuje Aurelio Puato, protože je to kandidát, kterého všichni známe a hlavně bydlí tady kousíček od nás, takže bude samozřejmě hájit právě potřeby naší zóny, že jo? Ano. Samozřejmě těch dalších kandidátů výborných, jako byla celá řada, co se týče teda ligy, ale samozřejmě každý ve své oblasti nějakým způsobem se snaží myslet na to, aby ten kandidát vlastně se hlavně staral o to,
žití těch občanů v tom blízkém okolí, takže naše volba padla na Aurelia a tak dneska večer, v 9:30 večer tady v Monceliče se s ním sejdeme a přiťukneme si a budeme si povídat a bude veselo. Jasně, já si myslím, to posilování je potřeba a jak jsi zmínila, opravdu je potřeba znát toho kandidáta, vědět, že ten člověk třeba už byl ve volbách, že něco dokázal, že lidé budou mít u něj zastání. Ne každý samozřejmě už v té politice tímto způsobem byl, ale je dobré mít takovou osobnost, které věříš, a já doufám, že i vašemu kandidátovi se, že bude úspěšný a že vás bude, že bude hájit ty vaše zájmy té celé oblasti a nejen té. Ano. To je velmi důležité. No, to se týče jeho schopností, tak to samozřejmě máme ověřené, protože v tuto chvíli je to vlastně místo starosta a vedlejšího města, takže samozřejmě má zkušenosti dlouhodobě v lize. Takže ano. No, to je skvělé. Určitě jsem neměla v žádném případě nějakou pochybnost, když jsem teda jako u nás, jak říkáme, vystavila svoji tvář za něho. Ano, ano. Je to člověk, se kterým se můžeš fotit a máš z toho dobrý pocit. A to je dobře. Ano. Já jsem se, Moniko, ještě v téhle souvislosti chtěla zeptat, já vím, že se koalice dělají po volbách, že je to velmi předčasné, že nemáme věšteckou kouli, ale když budeme předpokládat, že Lega uspěje, máte nějaké krédo nebo prostě víte, do čeho byste šli a do čeho byste nešli, do jaké koalice a s kým? Máte to už třeba dopředu nějak promyšlené? Po zkušenostech, no, tak, že jo? My děláme koalici před volbama, takže my už jdeme v koalici, středopravicový koalici, tak jako vždycky. A neexistuje, že bychom se dali jako že bychom vzali do naší koalice někoho třeba ze socanů nebo komunistů nebo prostě ve všech, jakýkoliv levice, protože jak už jsem tady mnohokrát vysvětlovala, tak u nás v Itálii bohužel ta levice je celá proimigrantská a to už stačí, já nemusím vůbec nic dalšího k tomu dodávat, pak tam jsou samozřejmě ještě další hororové aspekty, ale to už bychom tady byli až do zítřka. Neexistuje, aby jsme se v té koalici jakoby dali společně s někým, kdo má naprosto jiný program, kdo je proti nám, to nejde. Ano. Tak jak to je, že jo, v těch komunálech třeba i když budeme mluvit úplně o politice vlastně z komunálu, která je jedna z nejtěžších, protože máš vlastně občany přímo, který za tebou chodí a který tě znají, tak prostě ten, kdo dostane ty další hlasy, tak ten samozřejmě tam bude proti nám. Mm-hmm. Víš, když jsou ty obce, v kterých se kandiduje malé, tak ono se tam nedá moc politikařit. Většinou tam jsou lidé, kteří mají nějaký cíl a jsou ochotni prostě pro ten cíl jít i s člověkem, který je třeba z nějaké jiné strany. Ale to říkám, to je úplně v těch nejmenších celcích nějaké obce, kde je pár stovek lidí, tak tam třeba ten výběr je takový, že se snaží všichni teda pracovat pro to místo, ale pakliže už je ten region větší, jsou to nějaká větší místa, tak tam města, tak tam už vlastně vždycky k tomu politikaření dochází a proto já jsem se na to ptala, protože si myslím, že to je velmi důležité vědět, s kým půjdu nebo s kým nepůjdu. Protože v případě, že by někdo, jak by to vypadalo, kdyby někdo se zpronevěřil tomu vašemu krédu a šel sám o sobě do koalice s někým, kdo je v přímém rozporu s programem, který máte?
ale tak oni si to sami ani nemůžou ty lidi moc dobře jakoby dovolit, jestliže někdo je teda zapsaný v lize a nebude kandidovat za ligu, ale chce kandidovat jinde, tak samozřejmě může kandidovat v takovém tom občanském hnutí, nepolitickém, jo, taková ta prostě ta já teď nevím, jak se to řekne česky, čívika, jako civilní prostě nějaký třeba, jak já nevím, občanské. Jedno město, třeba město, já nevím, město budoucnosti, nebo tak, jak jsou ty různý, prostě, který se dělají vyloženě mezi těma občanama, který tam v tom městě žijou a je to nepolitické uskupení, takže jakmile tam teda není žádná nějaká ta politická souvislost, je to nepolitické, tak to samozřejmě může. Toho samozřejmě liga vyhazovat nebude, ale kdyby samozřejmě někdo se zpronevěřil, tak jako už teda v té lize nebude, že jo. To je jasný. Kolik u vás kandiduje stran? U nás vlastně máme když si to vezmeš, středopravici, a v té středopravici je Liga, ano. Jsou Fratelli d'Italia, je Forza d'Italia, udělali tam Lista Veneta, že jo, udělají si tam tu svoji volební listinu, takže to nazvali Lista Veneta, a udělali tam Lista Zája, takže tam Zája sám o sobě jako náš guvernér kraje, tak ten má taky vlastní listinu, ale to je všechno, jakoby, abych řekla pravdu, to jsou všechno lidi z ligy. Ano, jo? Ano. Jo, to není jako, že by to bylo roztříštěný. Ty, co jakoby, ty, co, nebo teď jsem to možná ještě trošku zamotala, vlastně pod tím Zájou, který je teda guvernér, kterýho my teda tam dáváme, tak v té středopravici, řeknu ještě jednou, je teda samozřejmě Liga. Ano. Fratelli d'Italia, Forza d'Italia, to jsou ty klasické politické strany. Jasně. Forza d'Italia, jo? To tam je. Jsou, pak jsou tam právě tyhle ty Lista Zája, Lista Veneta, ale to jsou všechno zase vlastně lidi vlastně z ligy. Potom tam je zase takovej, já nevím, jak to mám nazvat, nazvu to třeba středolevice, nebo já nevím. Jo, zase PD s těma různýma těma levicovými, celý ten levicový proud, ten se dal dohromady, ty různý i pidi straničky, které tam jsou. No potom zvlášť tam je to těch pět hvězdiček a je to různě. A ty jdou teda samostatně? Rozházený. Ty jdou samostatně, to není nějaká koalice teda? Třeba, rozumíš, jako vládní nebo něco takového, takže by šli do těch voleb společně, ne? Každý jde teda za sebe. Ne, oni se mezi sebou hádají, teď zjišťují všude možně, že chybí strašný peníze, teď třeba region jenom Lazio, tam je prostě nějakých 222 miliard, najednou se zjistilo, že chybí, a teď se tam prostě mezi sebou hádají ty hvězdičky s těma stranama, s tou demokratickou stranou, jako už, jako oni to sami nepustí, že jo, to přesně, tam jsou kvůli penězům, že jo, ale jako opravdu neskutečný záležitost, co se děje. No, oni dělají, že dělají, a hlavně ukazují na ty ostatní, v každém případě ta korupce tam pokvete. To jako... No, tam to je naprosto jasný, určitě. No, takže vám pomalinku... Začne teda od zítřka ta doba hájení, sobota, a v neděli, v pondělí budeme na vás myslet, a ono to tam ještě vlastně bude to zahraničí, tam je ten termín pozdější, kdy se budou ty hlasy přičítat teda k tomu, tady k těm volbám. No, oni mají zahraničí, termíny. V tom zahraničí se museli odevzdat hlasy do 15. září. Aha, tak vidíš to, tak já jsem myslela, že to bude... Dobře, takže to už je... Do 15. září byl limit, a že musí ten hlas přijít poštou anebo být přinesen v té obálce
na konzulát. Na zastupitelství. Na zastupitelství. No. Takže a oni ty obálky se budou potom teda otevírat až v ten den voleb. No, měli by to. Měli by to se. Byla podmínka, aby vůbec jako ten hlas byl platný a aby vůbec teda ten hlas šel do těch voleb. Mm-hmm. Protože v zahraničí je spousta Italů, určitě to bude na volby mít vliv, a to velký. Nejvíc bude mít vliv, nejvíc Italů je většinou potom ta Jižní Amerika, samozřejmě Německo, že jo? Ano. Francie i Belgii, nakonec Švýcarsko, že jo, samozřejmě tam, kam, když bylo Itálie hodně chudá, kam teda jezdili lidi, se přestěhovávali a, nebo jezdili za prací, že jo. Samozřejmě, tak jako Italů opravdu ve světě je přehršle a všude dá se říct, že jsou to docela úspěšní lidé, kteří tady podnikají. A je to pro ně, to už jsme probírali řešení situace, která je v současné době v Itálii, kde je tam skutečně problém sehnat zaměstnání, není práce. A jak to vypadá, Moniko, s eventuálními podporami, protože minule jsme si říkali, že vlastně Italové nedostali ještě žádný od státu nějaký podpory, že tam mnozí opravdu už žijí na doraz, že nemají peníze. Je tam něco nového v tom ono se směru? Toho zase úplně moc nezměnilo, protože stále ještě dnes jsou lidé, kteří nedostali nic. Uh-huh. Někdo sam už dostal, některý podnikatelé dostali, některý podnikatelé nedostali. Ano. A je to tata, vůbec jako neřeší se vůbec ta situace, která by se měla řešit. Tady se řešila celý léto se tady řešilo to, jak se hádala vláda vlastně, jak co bude, hlavně teda stolečky a židličky, ano, do škol, které nakonec chybějí. Jo, tam prostě si vymysleli, že tam prostě musí být židle na kolečkách se stolečkem už jako u toho, jakoby. Jo, takže se to objednávalo, pak se zjistilo, že objednávka šla do nějaké firmy, kde jednoho člověka jenom, jo, prostě, tak se na to přišlo, no tak se toho nám stornovalo, jako opravdu neskutečný čachry, machry, nakonec děti začaly chodit do školy, v některých školách chybí, vůbec nemají si kam sednout, takže tam bylo vidět první den ve školách, jak tam děti klečej, a píšou si něco na židli, protože stolky jako nedorazily. Tam, kam dorazily, příšernost. Opravdu to chci říct, já si nedokážu představit, že bych prostě celý školní léta měla přicházet do školy a teď tam prostě najdu tuhle tu židli, do který teda jako nějakým způsobem zapadnu na kolečkách a u toho takovej ten malinký prostě kousek, jako jsou třeba ty konferenční místnosti, jo, ano. Že aby si tam člověk položil prostě ten papír a něco si tam mohl nějakou tu poznámku napsat, ale jako studovat jako na tom, že si člověk prostě neotevře knihu a já nevím, ty, že jo, děti třeba, že penál si tam nedáš, sešit, jo, prostě nic se ti tam nevejde, sedíš tam v tom prostě jak někde nevím co a k dispozici vlastně takový malý místo na psaní, to je prostě úplně neskutečný, samozřejmě to je tady jako by, jak se tady říká, virální video, to natočili, že jo, v jedné třídě, že samozřejmě s těma židlema hned tam hráli si na autodrom, že jo. No jasně. Že tam prostě to rozjeli a práskali si do sebe, že jo, a odpinkávali se od sebe, jo. Takže takhle zajistila ta naše neschopná ministryně Asolína pěti hvězd, kterou už ani nechtějí tam a má nad sebou komisaře snad už dokonce, tak takhle vyřešila ten sociální jako rozestup, jo? Ano, ano. To opravdu vyřešila.
Akorát dětem vzali normální stoly. Chci říct, že ještě v Itálii většinou ty stoly jsou jakoby pro jednoho, jo? Že tam většinou nesedějí dva vedle sebe. Ano, jako, jo? Takže ano. Ještě vůbec jako nechápu, proč se tohle to vůbec dělo, když se to prostě dalo normálně krásně sestavit úplně jinak. Na spousta místech jsem viděla fotky, jak to prostě vyřešili. A nemuselo se vůbec jako utrácet miliardy nebo miliony, kolik to bude stát vlastně. A, no jo, ale státní a zakázky jsou lukrativní. Lidi, kteří nemají co, když to tak řeknu, do huby. Jo? No jasně. No, já se musím opravdu tomu usmát, protože si, když si představím ty děti, že tam jsou tady na těch židličkách, na kterých jsou kolečka, takže děti si normálně hrajou, tak je to docela pochopitelný, že z toho budou mít legrace a že si to aspoň nějak užijou. Velký studenti, jo, prostě i na středních školách prostě, nebo osmáci, sedmáci, že to prostě tam jako to ani to budou hodnější ty malí děti než tyhle ty, no než pubertáci, že jo. Jinak Martin, já bych tady ještě dodal k tomu, když se bavíme o těch dětech, jak zvládají ten koronavirus, tak covid je na školách, všichni brblejí a děti se utíkají nadechnout na záchod. Žáci druhého stupně základních škol a studenti a středních škol se musí od pátku nosit roušky během celého vyučování i o přestávkách. Sundat si je mohou jenom během oběda. A tak všichni chodí utíkat na záchod. Tak. Jo. Tak taky řešení. Tak to je něco podobného jako u vás. U vás no, mají autodrom. Třeba byla. No. No. Ne, jako u nás zase utíkají na záchody. No. Hele, to, teď mi tady někdo píše, že neslyší můj hlas. Ano. Tak já nevím, jestli se to dá nějak zkontrolovat. Mělo by to. Jestli to má ten člověk, my tě slyšíme dobře. A nebo jestli to je pro všechny. Mm-hmm. Možná, že by byla dobrá odezva od našich posluchačů. V případě, že špatně slyší, můžete zavolat. Martin vás vezme, abychom zjistili, měli tu zpětnou vazbu. No, jenom. Jo, kdyby náhodou někdo jo, teda... Jo, takže tebe slyší normálně a mě neslyší. Tak já nevím. A mě slyší fragmentovaně. Mm-hmm. Já teda nevím, ale my tady problém nemáme, my slyšíme Moniku zcela pořádku. A už nám tady začíná blbnout, ale tak budeme muset... Ale je pravda, že vážení posluchači, Martin ze začátku vzpomínal na to, že máme problémy s technikou. Přehřívá se nám mixážní pult a vždycky začne strašně šumět. Za chvíličku to uslyšíte taky. My budeme muset přejít do jiného studia a dokončit tento pořad s Vladimírem ze studia Beta, protože mixák se už naštval a už to teda zase začíná. Zkusili jsme to, jestli vydrží chvíli vydržel, ale bohužel vypadá to, že skutečně už budeme muset tady ve studiu Kladno skončit. Martine, jak ty to tam máš? Ne, bohužel je to tak, takže my se s vámi zatím loučíme a za chvilku se ozvete ze studia Beta. Moniko, uslyšíme se teda za chviličku, já to zkusím teď domluvit s Vladimírem a udělali bychom ještě možná zkrácené, ale přece jenom ještě bychom pokračovali. Dobře, výborně. No, zatím se mějte fajn a uslyšíme se za chviličku. Tak vážení přátelé, kvůli technickým problémům s vysílačem jsme museli přeskočit ze studia Kladno na studio Beta, takže teď už jsme se spojili s Monikou Pilony a samozřejmě předávám slovo Soně Zikmundové, aby pokračovala. Já děkuji, Vladimíre. S Monikou. Moniko, vítej, ahoj. Ještě, že tě máme, Vladimíre. Ahoj, Moni, tak se pokračí, odmlce slyšíme a můžeme pokračovat v našem pořadu, jak jsem již předesílala. Bohužel ta technika není na věčné časy. Prostě se nám ten mixák přehřívá, půjde do servisu a... Na reklamaci. Na reklamaci, ano. A je v budeme, záruce. No, ano, je to týden před koncem záruky, takže je to dobré, že se to nepokazilo, protože obvykle se to pokazí těsně po záruční lhůtě. No, a to jsou ty kurvítka no, tam také dělaný. Ano, já jsem...
to nechtěla říct, to řekl, ono to takový hezký slovo. Ale je, je to pravda, že takhle je to zřejmě jak nastavené. A tak, tak si chviličku chlapec odpočine, dostaneme zapůjčený jiný mixák, takže budeme moc pokračovat ve vysílání ve studiu Kladno. Nicméně já děkuji mnohokrát Vladimírovi, že takhle akčně zaskočil za Martina a že můžeme pokračovat v tomto pořadu, který je krátce před volbami v Itálii. Tak já ještě pro vás, ti, kteří jste vydrželi ten, tu technickou přestávku a posloucháte, tak telefony, už kdybyste měli na Moniku Pilony dotazy, tak telefony neposílat na telefon studia Kladno, ale na telefon studia Beta, který s dotazy na Moniku Pilony nebo Soňu Zikmundovou, to je to známé číslo do studia Beta 731 720 756. A už mlčím. Dobře, já ti děkuji. Moniko, takže my budeme pokračovat. Život v Itálii plyne dál. Jsou tam samozřejmě před volbami, je ta situace trochu vygradovaná, ale jak to vypadá, vždycky probíráme migraci, jak to vypadá v současné době s migranty. Také jsem se chtěla zeptat, jak vypadá situace v Trevízu, v tom migračním centru, kde se objevilo tolik případů s covidem, jak to vypadá, jestli máš nějaké informace a vůbec, co je nového vlastně v tomto tématu? OK, takže co se týče migrace, tak úplně vlastně nejnovější záležitost, která teda se probírá u nás v Itálii, je právě věc, co se týče neziskovky Open Arms, která prakticky již několik dní křižovala mezi Maltou a Itálií a samozřejmě se snažila tlačit nějakým způsobem stále teda na to, aby jedna z těchto zemí ty migranty převzala. Bylo jich na palubě 278 a samozřejmě, jak se předpokládala, Malta razantně odmítla, takže jelikož byly velký problémy, co se týče teda počasí, na Sicílii měl včera právě probíhat něco jako hurikán a v určitých oblastech na moři to zřejmě vzalo, takže z důvodu bezpečnosti se snažili teda levicově a sluníčkově naladění poslanci tlačit teda na to, aby to centrum pro vlastně centrum monitor, co monitoruje vlastně celou tu situaci na tom moři a dává příkazy, tak aby teda tu loď vlastně pozvalo směrem teda k Itálii. No tak samozřejmě vyhrál přístav Palermo, že jo, ten je tam je to velice známé, že tam vlastně Leo Luca Orlando, ten by chtěl, aby tam přijížděly všechny lodě s migrantama z celého světa. Tomu záleželo vždycky nejvíc na migrantech, ale ne na svých lidech. Takže tato loď dorazila do takových těch jakoby kotvících vod před přístavem a předevčírem večer a včera ráno teda dorazili 500 metrů před pevninu vlastně do toho jakoby přístavu, dá se říct. No s tím, že tam čekali teda na příkazy 76 nelegálních migrantů se rozhodlo, že na žádný příkazy čekat nebude. Nevíme, jestli jako by jim to někdo poradil, nebo jestli se rozhodli sami, všichni měli samozřejmě vestičky, to už je prostě detail, a skočili teda z paluby do moře s tím, že teda jako budou prostě, že poplavou směrem k pevnině sami. Je to gesto, který už v minulosti udělali,
z neziskovkářské lodě emigranti, samozřejmě, co se děje dál. No samozřejmě ty musí ty migranty vylovit, že jo. Musela se do toho zapojit pobřežní hlídka, dokonce tam kousek dál kotvila ještě i další neziskovka, že jo, Sea Watch, takže tam ještě pro ně poslali vlastně člun ještě tý Sea Watch a všechny pěkně nabrali a odvezli je na břeh. Takže nakonec po určitých různých jednáních, na kterou teda z těch karanténních lodí je odvíst, nakonec je jasný, že prostě je budeme mít všichni tady, všechny tady v Itálii. A prostě přesto vlak nejede. Myslíme si všichni teda, že to otálení, co se týče jejich vylodění, bylo právě daný tím, že jsou ty volby, takže je chtěli nechat vylodit až po volbách, tak jak to udělali úplně poprvé, jestli si pamatuješ, na podzim, když byly ty první krajské volby, tak tam právě taky jedna neziskovka čekala, já nevím kolik dní, dokovat se teda neodvolilo a pak je hned pustili do přístavu a hned je teda vyložili. Jo, takže tady se jim to nepovedlo, tady jim naskákali do moře a museli je teda přijmout hned, což jako toto gesto samozřejmě jim teda těm našim protivníkům ještě teda nepomůže, že jo. To určitě. Naopak teda lidi se ještě víc nakrkli, takže myslíme si, že nebo i z toho, co slyším já, od lidí, co si mezi sebou povídají na ulici, tak je tam hodně lidí, který jakoby volilo takovou tu spíš levicovou sféru, tak bude měnit a mnozí z nich budou volit i středopravici, jednu z našich ze středopravicových stran a mnozí budou volit třeba právě ty takovou tu listinu vlastně toho určitýho kandidáta. Mhm. No, tak je to pravda, to je že... jedna věc. No. Moniko, když jsi hovořila o těch lističkách, já se omlouvám, já jsem ale dneska dopoledne, mě to nedá, viděl na italských sociálních sítích video, kde právě ti migranti plavali v těch vestičkách, jako by v moři, a bylo tam vidět záběr, jak tam ty čluny tam přijíždějí a oni je zachraňují, tahají je dovnitř. A teď si představ, že najednou se tam objevil v tom záběru nějaký pes vedle těch plovoucích migrantů a chodil pod ně. Chodil po dnu. Neplaval, chodil. Tak to byla scéna, která byla nahraná. Protože to bylo nahrané a bylo to právě na italských sítích. Že oni tam vyskákali z té lodičky nějaký, plavali v těch vestičkách a oni je tam zachraňovali. Lodičky, jo, to bylo jinde, to nebylo tohle, to jasně. A najednou se tam objevil pes, který tam s nima normálně chodil pod ně, takže to bylo těsně u břehu, že tam i pes stačil. Tady ty záběry jsou dělané samozřejmě proto, aby působily, jak je to je vlastně vydírání, taky sociální vydírání. To jsme viděli už kolikrát takovýhle záběry, kdy tam vždycky je tam někdo, kdo si prostě stoupne nějak, nebo dá se to vždycky odhalit. To je pravda, no tohleto jsme viděli live, že jo, takže tohleto nahraný nebylo, ale opravdu máš pravdu, Vladimíre, děje se to, protože oni se snaží mermomocí čím dál tím dělat nátlak na soucit, ano, že jo? Ano, to je přesně ono. A ty záběry musí být, takže oni jich mají do foroty nadělaných spoustu. Moniko, jak daleko byla ta loď od břehu? Asi 500 metrů. 500 metrů, no. No tak další věc je teda, že oni jsou převezený teda kvůli karanténě tady na ty lodě, které mají ale nějakou tonáž. Jo, mně to tam přijde, že snad už tam musí být přeplněno natolik, aby se nepotopili, to si samozřejmě dělám legraci. Ale je to šílené, tam jsou namačkané jak sardinky.
No tak na těch lodích, co je vozí ty neziskovkaři, tak tam jsou namačkaný jako sardinky samozřejmě, protože ty lodě normálně většinou nejsou úplně jako uspůsobený na ty počty, které oni jako se snaží nabrat. Když si to vezmeme, tak vlastně tyhle, ty, co přijeli těch 278 na tom Open Arms, tak ty vlastně to byly 3 nakládky ve vodách mezi 8. a 10. září ve vodách patřící teda Maltě a Líbii. Ano. A oni prostě to neudělají tak, že jako seberou jedny a jedou tak, aby prostě měli vlastně to místo, že jo, jim je to úplně jedno, jim vůbec o ty lidi nejde, tam jde o prachy, tam jde o obrovský biznis, že jo, čím víc jich je, tím víc je peněz, tam jim vůbec nejde o nějaký zdraví a o nějaký život těch lidí, ty lidi jsou v rukou, jsou merče, jak se tomu říká v Itálii, oni jsou prostě produkt jakýkoliv, oni jsou výrobek nějaký, jako by byli nějaký prostě náklad, jako takovej. Pro ně oni se s nima, oni vůbec jakoby nemyslí na to jejich pohodlí a tak dále. Jasně. A kdyby oni opravdu mysleli na to, aby těm lidem bylo dobře, tak by v životě nedělali tohleto pašeráctví, nenapomáhali těm pašerákům, protože za ty peníze ty pašeráci nakupují drogy a zbraně a to a tím pádem i teda ty neziskovkaři se a nejenom oni, ale i ten další článek, kam oni jdou do těch různých neziskovkářských zase ubytoven a všeho, že jo, tak to, tyhle ty všichni dobroláskaři vlastně se svým chováním podílí taky právě na tom obchodu s lidmi, s drogama a se zbraněma. Ano, na organizovaném vlastně zločinu. Na organizovaném zločinu, ano. A ještě jednu připomínku, právě kvůli těm přeplněným palubám, tam u toho videa byl i text v italštině, ale běžely tam anglicky titulky, tak oni to dělají tak, že když přijíždí loď pro ně, tak oni jsou zalezli v kajutách a v nákladovém prostoru a všude. Ale jakmile vidějí, že přijíždí ta loď a zvědí dopředu, že tam budou kamery, které budou vysílat, tak oni se schválně všichni rychle nahrnou na palubu, aby ukázali, jak jsou přeplnění ty lodi. Ale v době, když tam žádná kamera není, když tam ta loď, ty pašeráci nejsou, no tak na té palubě je pár lidí, ostatní jsou zalezí dole. No, protože takovým vedru na palubě být... Přesně, tak je to všechno dělané na efekt a ty lidi, ty někdo musí instruovat, někdo musí řídit. Ano, je to řízená... Ano. Oni přesně vědí, jak se mají chovat, kam mají jít a je to organizované. A další aspekt, který se děje, je to, protože co si budeme povídat, všichni by to prostě přes to moře na těch různých lodičkách nedali. Když je vidíte na těch v tom videu, když oni přijíždí i samovolně třeba na tu Lampedusu, teď oni nejsou vůbec nijak zřízený, když by měli prostě být na tom moři a hovedru a horku, teď by museli být propocený a nevím co všechno, to vůbec tam na tom není. Prostě existují normálně mateřský velký lodě, který je překládají kousek někde tamhle od břehu a oni už si to prostě dojedou. To je i natočený od policistů, že jo, když byla jedna taková akce zaměřená vyloženě na tyhle ty věci, takže to jsou prostě věci, který jedou, o kterých se ví, takže opravdu je to naprosto organizovaný a když se na ně podíváte, vlastně dneska to jsou vlastně Tunisani, že jo, to žádný prostě lidi, kteří by utíkali z nějakých válečných konfliktů, tam máte prostě Alžírsko, že jo, na Sardinii, Tunis, na Lampedusu a teď už i ty ze subsaharské Afriky už nechodějí na tu na Líbii a chodí ale na ten Tunis, že jo, protože tam už je to problém trošku u té Libie, takže je to všechno řízený, někdo je řídí přesně, jak jste řekli, tohle to není žádná samovolná migrace. Mm-hmm.
Jasně, pak další věc je potom jejich chování na pevnině, kdy se dostanou na pevninu. My jsme minule, protože jsme před chvílí mluvili o volbách, tak bychom mohli zmínit i vlastně opět ten útok té migrantky na Salviniho, která ona sice už tady v Itálii žije delší dobu, ale de facto stále ty návyky a to, jak bych to řekla, to, že nemají stejnou kulturu, jako je v Itálii, se projevuje právě těmi praktikami a tím, co ona vlastně chtěla tomu Salvinimu udělat. To znamená, že ona používala vůdu a takovéhle čarodějnické praktiky, kterým černoši nebo prostě ty Afričané věří. Také jsme se zmiňovali o tom, že oni se bojí třeba některých duchů a tady velice zajímavé, to si říkala a to opravdu i zaujalo všechny, kterým jsem to vyprávěla, že oni se velice bojí ducha, kterému říkají žužu. No, to je bubáky, žužu a to z toho mají opravdu příšerný strach, ale i lidi, kteří třeba vystudovali na univerzitě, jo, to jako zase vím já ze své zkušenosti, že jsem znala pár lidí a opravdu jako po půlnoci džuju, bubáci, prostě to normálně tomu ty lidi věří a proto taky ta mafie je jejich, speciálně tam je nigerijská mafie, která má v Itálii obrovský kořeny, s nima může právě takhle dobře manipulovat, protože oni opravdu jim dělají tyhle ty různý rituály a oni tomu věří a udělají cokoliv, se jim řekne, ale cokoliv, i nejhorší věc, co si člověk umí představit. Ano. Protože všichni věří, že kdyby to neudělali, takže by se jim stalo ještě něco horšího. Je to šílené teda v Itálii, křesťanské zemi, k čemu dochází. To je opravdu paradox. Já bych k tomu teda dodala, jelikož vlastně ten incident, kdy teda tato osoba, tato konžanka byla z Konga, se takhle pověsila Salvinimu na krk, na ten růženec a na ten řetízek nebo provázek s křížkem a roztrhla mu tu košili, tak od té doby mu lidi poslali, já nevím, kolik košil Salvinimu. A asi růženců. 250 růženců. Ano. No. Asi 250, říkal v úterý, když jsem ho viděla. Já mám tady jednu technickou pro vás, vážení posluchači, promluvám se Monice, že do toho vstupuju, ale jelikož od 19 hodin tady ze studia Beta vysílám pořad s Lenkou Procházkovou, tak pojedeme bez přestávky, díky tomu přerušení taky, a skončíme ve 6:45, abych se stačil tady přeorientovat. Určitě, a proto už teď můžete posílat a volat do pořadu otázky jak SMS-kami, tak přímo do vysílání Monice Pilony a Soně Zikmundové na telefon, já ještě jednou zopakuju, nikoliv na studio Kladno, ale na studio Beta 731 720 756. Takže jedeme bez přestávky až do 18. hodiny 45. minuty. Dobře, takže jsme domluveni. Moniko, ty si k tomu ještě chtěla něco říct? Já jsem jenom chtěla říct právě to, jak jsem viděla, v úterý jsem viděla Salviniho, tak právě už v tom úterý právě se stala další věc, s kterou teda si můžu navázat. A to je právě, když Salvini řekl, že samozřejmě tuto osobu okamžitě začali zařazovat jakoby do psychicky nestabilní, i když tato osoba, tato konžanka prováděla vlastně projekt, který se dává vlastně těm, kteří nemají práci. Je to projekt vlastně u místního úřadu, takže tam byla v kontaktu s dětma, s veřejností, že jo, na komunikační úrovni, takže se tomu hodně lidí na sociálních sítích velice divilo, že to snad není možný, aby
aby teda jako člověk, který vykazuje nějaký stránky, já nevím, stránky nestabilnosti, aby tam teda mohl dělat podle toho, jak oni říkají, anebo že nestabilní nebyla a prostě to přesně si vzala sebou ty jejich návyky a zvyky, mohla být taky manipulovaná neziskovkama, pro který dělala, že jo, protože se angažuje pro pomoc Africe a tak dále. Je tam jedna ruka vlastně se socankou, se starostkou, která podle toho, jak píše, již vždycky jakoby podpořila, takže tam ten problém prostě jejich je. No a teď, co se stalo stále toho teda 15. potom, co teda Salvini řekl, že oni začali mluvit teda jako o psychicky nestabilní. Tak pokaždý, když nějaký tady nelegální migrant anebo legální teda něco udělá, tak z něj udělají psychicky nestabilního člověka. Ano. 15. v úterý ve městě Como jeden nelegální migrant, bych řekla, protože měl už dávno být jakoby odejít z Itálie, tak zavraždil faráře Como teda. Není to první případ, kdy se dostanou tyto lidi do takové situace, že zabijou a pak zjistíte, že vlastně měli několik už za sebou deliktu. Trestních činů, třeba například krádeže, napadení, nějaký různý přestupky a furt se nic nedělo. Tenhle ten Tunisan, já se podívám, tady mám připravený, protože to jsem si tady připravila. Tak, tenhle ten Tunisan dokonce se nijak ani jakoby nekal, bylo to vyloženě, jako, jak bych to řekla, oni Ani po tom nějakým činu často nevykazují lítost, ano. Takže je to opravdu neskutečné. Tomu Tunisanovi bylo 30 let a prostě byl tady od roku asi 93, kdy teda asi po 3 letech se oženil s nějakou Italkou a tady píšou, jakoby, jestli je to pravda, ale 8. dubna měl být vyhoštěn. Měl už ten dekret na to vyhoštění. No ale jak přišel ten covid, tak se zablokovaly lety, že jo? A on tady prostě bez nějaký kontroly normálně běhal, kde se mu zachtělo. Takže svým způsobem vždycky na tom taky, na těchto těch případech je spoluvina i toho systému. A nebo dnes v tomhle případě to i této vlády. Ano. Ono to není jenom v Itálii, Moniko. Všichni víme ten případ Německu, jak ten Pakistánec, 30-letý Pakistánec, chodil matku s dítětem pod přijíždějící vlak metra v Německu. Ano. Dítě zemřelo, matka teda s těžkými zraněními přežila a ten člověk byl osvobozen, on byl propuštěn, protože byl uznán psychicky nemocným. A já tvrdím, a četl jsem dále, že v celé západní Evropě není jeden jediný den bez napadení evropského obyvatele, původního evropského obyvatele, migrantem. A tvrdím jednu věc. My tady máme přes 3,5, někdy se říká i 4,5 milionů psychicky nemocných lidí z těch migrantů, protože ať udělají, co udělají, tak jsou psychicky nemocní a nic jim nestane a oni to vědí. A ještě bych zmínila také případ zavraždění kněze ve Francii. Ano. To byl vlastně ten první při mši, takže ano. Jako to není první případ právě církevního činitele zavraždění. A tenhle člověk vlastně měl být kde? On měl být někde v Německu, ten, o kterém se bavíme. O tom.
Ten, co zabil toho faráře, tak ten měl být odvezen zpátky do Tunisu. Do Tunisu. Vyhoštěn. Ano, vyhoštěn. A má to ještě pokračování, co se týče právě těch různých právě dvojích metrů, že jo. Ten jeden novinář italský, jmenuje se Andrea Romoli, si po té zprávě o zločinu v Como si dovolil napsat na Facebook, kde vyjádřil vlastně svoji myšlenky k tomu případu a napsal něco v tom smyslu, nelegální migrant, vrah je velice násilnický a mafián. A imigranti, nebo ty, kteří jsou pro imigraci, pro imigracionisti, spíše, ty se vždycky pokusí ty jejich činy jakoby zamést pod koberec. A zlehčit. Snaží se je zlehčit a snaží se je jakoby uschovat. A to znamená, že i tento čin se snaží zase vydávat jako za akt šílenství. Ale to není pravda, napsal. Všichni jsme v nebezpečí. No tak samozřejmě teďkon si ho ty pro imigrantský novináři a vůbec nějaký třeba i politici a nějaká ta veřejnost, tak ho teďkon z tohohle toho novináře propírají a dokonce ho budou chtít nějak jakoby ke komisi novinářů dát, jako za to, že si teda dovolil prostě říct takhle svůj názor, že prej podle jako novinář by si to neměl vůbec dovolit, že má říkat prostě jenom skutečnosti, že jo? No to by měla říkat RAI 1, to je u vás veřejnoprávní televize a zrovna tak jako u nás ta televize veřejnoprávní teda má názory, které by neměla mít, ale pakliže je to osoba, novinář, který pracuje, tak je asi zcela jasné, že nějaké názory má a bohužel se teda, nebo máme tady dobu, kdy lidé jsou trestáni za názor. To je něco šíleného. Kam se řítíme? Ano, přesně tak. A dokonce do tohohle toho se právě pustili ještě víc, protože je to vlastně novinář, jako by to bylo, jako kdyby to bylo ČT2, jo. Ano. Takže to vůbec, že ty jeho kolegové, to prostě úplně se tam proti němu jakoby spikli, tak ten ještě jakoby vybouchnul, že ho prostě nezabil ho žádnej vyšinutý chlap, ale teď tam řekl ještě nějaký, já nevím, slovo prostě, ale ten nelegální migrant s nevykonaným dekretem o vyhoštění, který díky a můžou za to vlastně díky právě těm dobrodincům, kteří jsou okolo nás. Jo, takže opravdu tohleto já opravdu souhlasím s tím, co říká tento novinář, protože ty, kteří podporují jakýmkoliv způsobem nelegální migraci, tak jsou spoluviníci na všech trestných činech, který tyto nelegální migranti vykonají na občanech, ať je to teda napadení, zabití anebo okradení či ublížení na zdraví, protože jakákoliv nelegálnost nepřináší nikdy nic dobrýho. Ano, oni mají také krev na svých rukou a je potřeba, aby se na to ukázalo a aby se to pojmenovalo tím správným názvem, že to jsou vlastně, že kryjí vraždy a že jsou spolupachatelé. Ano. No, ona už se dokonce vyjádřila velice sympaticky pro nás, který říkáme pravdu o situaci, Melanie Trumpová, která ve svém vystoupení pro nejsledovanější televizi a noviny prohlásila, že ilegální migranti kradou, vraždí a znásilňují a měli by se trestat.
A zvedla se tam vlna odporu od těch demokratů, tedy těch sluníčkářů, a velký potlesk zase těch Američanů té střední vrstvy, ano, těch republikánů. Těch lidí se zdravým rozumem. Rozumem. Takže ono je potřeba, aby takovýto lidé, kteří jsou světově známí, aby se postavili jasně k tomu problému. A já osobně si paní Melanie za tento výrok velice cením. Mhm. Tak ono je ze Slovinska. Je to de facto Slovanka. Slovanka, ano. Ale Moniko, to není všechno, co se tam děje. Tady ty případy, ten člověk měl být vyhoštěn, ale tam se de facto, jak jsi zmínila, každý den něco děje. Jak to vypadalo u soudu, odkud dokonce utekl člověk, který měl být souzený? Ano, to se stalo dneska ráno a jsem to viděla napsaný, že právě stalo se to ve Florencii. Vězeň, je to Tunisan, jedná se o Tunisana, vězeň z věznice Soličano ve Florencii. Prakticky na konci jednání v soudní budově unikl a zlomil vlastně nos agentovi vězeňské policie. Utekl v poutech a ty pouta potom našli někde v nějakém autobusu. Vyjádřil se k tomuhle samozřejmě i Matteo Salvini, protože tady jsme zase u jedné další závažné věci, a to, že policii jsou odebírána pravomoci. Tady v Itálii není vůbec standardem mít taser. Jo? Ten za Salviniho, když byl vlastně ministrem vnitra, tak horko těžko se mu podařilo protlačit do určitých, na určitý místa prostě na testování, protože řekli, že se to teda musí testovat, jak to teda jako bude, jestli to teda nebudou problémy s tím, aby měli teda ten vystřelovačí taser, protože oni vlastně nemají pomalu možnost ani takového nějakého kriminálníka spacifikovat, tak jako v jiných státech, prostě silou vyloženě. Takže tady zrovna třeba ten taser by byl na místě. Nicméně, aby jsme teda ještě k tomu řekli, co má tento člověk za kvůli čemu byl souzen. Je to 25-letý Tunisan, jmenuje se Abidi Ayman. A on je prakticky v Německu, v Lipsku, obvinění z pokusu o vraždu z 9. dubna 2020. Tam utekl z toho Lipska, se dostal do Itálie, do Florencie, a tam ho teprve teda policie chytila. Takže to není zase žádný člověk, který by třeba tamhle byl souzený za to, že tamhle ukradnul svačinu v supermarketu, jo. Ten člověk málem zabil nějakého Srba, 47-letýho, vážně byl zraněný na krku. To je vidět, že to má vycvičený takhle, protože stejným způsobem, že jo, nějak tam do obličeje tam zranil vlastně toho agenta, a tohle to chodí mezi náma tady. Ano, je to strašné. Je to strašné a bohužel, víš, ta chobotnice té migrace, oni se snaží to sem nasměrovat do té střední Evropy, protože ano, někam se musí umístit, jo, hlava nehlava. Ať chceš nebo nechceš. Já když jsem slyšela Heiko Maase, který říká, prostě, že se vůbec vlastně nebude bavit s námi, že sem půjdou, že jako na rozkaz, že se musíme podvolit, tak jsem se říkala, a když jsem ho viděla, jak to říkal, tak mě připadal, že to je člověk, to je jak za Hitlera, tady ten německý národ to má v sobě, takový prostě ten diktát druhým, oni chtějí diktovat všem, Itálii, nám a tak dále, takže
To je neskutečné, kam jsme se dostali. Vlastně v čase mi to připadá jako návrat teda před druhou světovou válku a říkám si, že tenhle národ, byť je v současné době ve vedení Evropské unie, tak by neměl mít právo komukoliv cokoliv nařizovat. Oni na to nemají žádné právo, natož morální. Takže jenom tak, jako vidíš, že tenhle ten migrant utekl z Lipska, to je vlastně v tom východním Německu, se snažili nacpat co nejvíc tady do té části, protože tam byl velký odliv lidí na západ kvůli práci, takže tam jsou volné kapacity, kde je mohou umístit a oni je tam skutečně teda k nelibosti místních obyvatel cpou, že jo, my víme Pegida jak a podobně, že se bránili, ale že to vlastně jim nic nebylo platné a navíc Merkelová prohlásila i po těch letech, kdy páchají vlastně tyhle noví obyvatelé Německa, kdy tam páchají trestné činy, tak ona prohlásila, že by to stejně udělala znovu a že by je stejně pozvala. Ač to Německo teda nezvládlo, podle mě. Takže bohužel no, je to takhle nastavené a Itálie, jak říkáme vždycky, tak je tak strašně zranitelná tím, že má takové velké a dlouhé pobřeží. A hlavně, že tam má tuhle tu vládu, protože kdyby se chtělo, tak se tohle dít nebude. Tak jak to přesně ukázal Matteo Salvini, že když se chce, tak to jde. Když si to jenom vezmeme, tak teďkon tady koukám, jak si vždycky říkáme v té tabulce, kolik máme vlastně toho vylodění. Ano. Takže v roce 2020, podotýkám, kdy máme od konce ledna a ještě dneska až do, myslím, 15. října, jestli potom se to nějak neprodlouží zase, my jsme v nouzovém stavu, my máme stále vyhlášen nouzový stav, jo. A my máme 21 417 nelegálních migrantů, který přijeli po moři. V tomhle nejsou, prosím vás, čísla těch, který přichází pěšky po té balkánské stezce a že jich je. A my jsme zase, ještě jednou to řeknu, v nouzovém stavu dospěli k číslu 21 417, oproti roku 2018, kdy bylo 20 825, kdy vlastně ten nouzový stav ani nebyl. V roce 2019 v tomto období jich bylo 6 543. No, takže a to jsou všechno, že jo, většinou ty, který vlastně si sem pustili na úkor Salviniho vlastně ty pět hvězdiček a ty levičáty, kterým nahrával těch pět hvězdiček s tím se zrádcem Contem. Takže tady máme to číslo je k 8 hodině raní, jo, a tam ještě neproběhl celkem právě ten přesun těch lidí z tý Open Arms, takže tady máme ještě takovej jeden graf, kdy teda jako večer tady bude ještě dalších 223 lidí do dnešního večera přesunuto, jo, takže ta se minimálně o tohleto číslo se to zvedne do zítra a protože ono je to takový jakoby docela zvláštní, když se to řekne i v rychlosti denně, aby se člověk představil, tak ono to samozřejmě záleží na počasí, ale když si vezmeme, my jsme se slyšeli vlastně úterý, pondělí, my jsme se slyšeli 11., takže od toho 12. Ano. 201 12. osob. 145 13., 74 14., 33 15. tam byl vítr, 14. 15. dole na jihu, 16. 122, 17. 179 a k dnešnímu ránu tady je jenom 29 lidí, ale jak jsem řekla předtím, je tady dalších 223, který bude připsaný během dne právě z té Open Arms a mezi tím Bůh ví, jestli nepřijedou ještě nějaký autonomní
autonomně na Lampedusu, třeba nějaký lodičky. Tunisanů je tady 8645, je to nejvíce frekventovaná etnikum, frekventované etnikum, které přijíždí. Za nima je Bangladeš, který opravdu není za rohem, takže tam je to fakt organizovaný i letadly někam a pak se to přejíždí. Máme tady na třetím místě pobřeží Slonoviny a na čtvrtém místě Alžír, že jo, to jsou zase ty, kteří jezdí na těch loďkách sami, na těch člunech z Anaby do ke Cagliari na Sardínii, pak tam máme Pákistán, opravdu jako Maroko, že jo, když budeme říkat Maroko, Alžír, Tunis, to prostě Egypt je tady, nemám slov, nevidím tady nikoho z žádných vyloženě, kdyby někde nějaká válka, že jo, prostě ne. Je to všechno organizovaný, jsou to všechno lidi, kteří přijíždí na to, aby teda se začali vysávat teda ten náš sociální systém, že jo, a nebo za jinýma úkonama. Přesně tak, kvůli organizovanému zločinu už se prostě jsou navázaný tady na ty lidi. Merklová se nechala slyšet, že si nějaké ty migranty Německo, že si je veme. Mělo to být původně asi kolem stovky, dokonce i Francie taky, že by si vzala teda nějaké tady z těch neziskovkářských lodí a pak se teda nechali slyšet v Německu, že by si jich vzali i víc, že by to byla teda jednorázová akce, ale nevím, jak to dopadne, ale pořád je to jenom kapička, že jo, to je strašně, to jsou malé počty, přitom ty... Jako já nechápu, proč by si je měl kdokoliv brát, ty lidi nemají vůbec co sem přijíždět. Jo, jako tady by se měla dělat prostě politika, imigrační politika odsunu nelegálních migrantů. Tady by prostě ty nelegální migranti se neměli přehazovat a tím právě napomáhat, aby se rozšiřovala tato síť spících buněk, který organizovaného zločinu. Tady se má pracovat proto, aby se bojovalo proti ilegalitě. A to znamená, že jakýkoliv ilegální příchody a příjezdy mají být neakceptovatelný absolutně. Jak tomu pak přijdou to taky se mi po minulých týdnech, teďkon, co jsem stála na těch petičních stáncích na podporu kandidáta, tak kolikrát se mi tam zastavili i různý legální migranti, že jo, z celé Evropy, ale i třeba z jiných koutů světa, který přijeli, protože měli práci, který normálně pracují, který platí daně, který normálně žijí, tak ty k tomu přicházejí úplně, pokud mají teda speciálně teda tmavší pleť, tak ty jsou samozřejmě potom terčem nenávisti všech. Ano. Když už to takhle tady dopadá, tak jako kdo je nezná, tak si taky myslí, že tady k nám přijeli třeba přes moře nějakou tohletou neziskovkou nebo na člunu, jo. Takže naštěstí koukám, že mezi nima to už začínají být docela některý lidi, jak bych řekla, docela stateční, protože, jak už jsme říkali, mezi nima to chodí trošku jinak a začínají se opravdu ukazovat a začínají, my máme neskutečný přísun do Legy právě i jakoby Afričanů a vůbec opravdu legálních migrantů z celého světa, protože ty, kteří mají opravdu ten zdravý rozum, tak vědí, že když je tady ta legalita, když se prostě nedělá něco ilegálně, takže ta lega proti ním vůbec nic nemá. Teď my vlastně vůbec nemáme nic proti nikomu, my nejsme žádní rasisti, teď my máme první strana máme senátora, který je černý jak bota, jak sám říká Tony, a je to člověk, který se narodil v Nigérii, a opravdu je to kolikrát větší Ital než spousta Italů, abych pravdu řekla, že ho znám velice dobře osobně.
A je to samozřejmě vidět i na tom, jak se chová a co proklamuje a říká, že jo. Takže my tady máme opravdu hodně lidí, kteří se nám hlásí jako sympatizanti a který jsou tady legálně a pracují i z Afriky. Ano, konec konců jde o to dodržování zákonnosti a tím, že ti nelegálové zákony porušují, tak dělají jim špatnou vizitku a samozřejmě pak všichni házejí ty lidi tmavší pleti do jednoho pytle. Není se co divit. Protože mají... se to divit, když je neznáš osobně, tak na každýho budeš koukat podezřele, protože když tady žiješ, tak ti to přijde už potom automaticky, když někoho z nich vidíš, ať je to chlap anebo ženská, jo, tak si jakoby takovej ten vnitřní alarm a fakt si koutkem voka dáváš pozor. Moniko, je to velice problematická záležitost a doufejme, že všichni lidé, kteří chtějí dodržovat zákony, chtějí pracovat, žít v klidu a dá se říct v komunitě s ostatními, takže budou volit Legu. Mě by ještě v téhle souvislosti také zajímalo, protože vaše ministryně zemědělství se snažila zlegalizovat 600 nelegálů k tomu, aby tam pracovali někde na polích. V souvislosti s volbama do komunálu a do kraje mohou volit právě i migranti, kteří mají trvalý pobyt a možná i nepřímo trvalí, mohou volit. Jak přechodný. To, přechodný, ano, mohou, jak to vypadá? Mohou volit legálně, ten, kdo je na území Itálie legálně a má povolení k pobytu, tak může do komunálu volit. I když nemá občanství. Mm-hmm. Myslíš si, že tady právě na tuhle notu hrálo PD a ostatní levicové strany? No samozřejmě, protože levicové strany, hlavně teda to PD, jak si nepochopilo, že svět prochází evolucí a některé věci jsou jinak, než byly třeba nějakýma těma 60 rokama, tak ztrácelo voliče, ztrácí voliče. Mm-hmm. A má sice takovou tu svoji úzkou, jakoby ten svůj, jak bych to nazvala, svůj fanklub těch, který na tom vydělávají s nima, že jo, samozřejmě. A oni právě si to tímto takto naplánovali, jakože oni si je tady přivezou, oni je přijmou, oni se budou snažit prosadit, aby mohli dostat i to občanství právě, aby to bylo ještě lepší, aby uspěli i v těch parlamentkách, proto chtěli prosadit i Jus Soli, že jo, aby teda i když nelegální migrantka porodí tady, tak aby to dítě bylo okamžitě Itala, tím pádem se na to naváže ona, manžel a celá jejich rodina, až pro postříčky a tetičky a tak dále. A byl to jejich plán, je to stále jejich plán, že jo. Ale, no a samozřejmě. Ale jak jsi řekla, je... vývoj je nezadržitelný a ono, víš, když někdo chce dělat nějaké podrazy a dělat takovéhle kalkulace nečisté, tak ono se to obrátí proti němu samotnému. Takže proti tady těm levičákům, kteří takhle smýšleli. Moniko. A to se týče, ještě si můžu říct, že byla nový, když si teda nominovala, tak já předtím, než jsi mi zavolala, já jsem to dala i na svůj Facebook, tak jsem tam dala poslední perličku ministryně zemědělství, která se rozčilovala, je to ve všech novinách, a já jsem tam dala právě z deníku Il Tempo, to je tištěný deník. Tak jsem tam dala fotku, jak je tam vyfocená paní ministryně mezi teda zeleninou a teď tam má vlastně cukety z kapalbia, 5 euro za kilo, jo. To kapalbio vlastně se slyšelo v posledních dobách dost jakoby
Tam chodí taková ta smetánka na pláž Kapalbo, tam se nemůžou posílat migranti, tam se nesmí jakoby degradovat ta zóna, protože tam jezdí oni sami, že jo, tyhle ty hogofogo lidi. Takže tam samozřejmě je tamhle u té vysoké ceny za zeleninu. No a právě se rozčilovala, že nechce, aby jako dost v nějakém těm v supermarketech, že se nemají dělat ty slevy. Je proti tomu, ano. Aby se dělali v supermarketech slevy. To jak u nás. Je úplně proti všem těmhle těm řetězcům a supermarketům, kde podle ní je to strašně moc levný, že se tam dělají slevy, takže jako teď se rozhodla, že bude bojovat proti tomu, akorát, že teda v tomto období, kdy lidi nemají vůbec žádný peníze, tak jsou lidi, kteří obchází supermarkety právě s těma různýma letáčkama, kde najdou nějakou i slevový kupon a tak dále. A jsou lidi, kteří takhle dneska musí dělat nákup, aby se vůbec najedli. Který vlastně žijou z toho, z těch slev, anebo si kupujou takové ty věci, které třeba druhý den, anebo maximálně za dva dny bude prošlá doba, takže to tam prostě dají třeba za 50, za 60 procent, chodí do těch obchodů večer, aby třeba něco ještě zlevnili, no. Aby měli ještě nějakou možnost další slevy třeba, jo. Jako ty lidi tady opravdu z toho některý opravdu žijou, jo. Mm. Takže teď tady máme proti ní zase tuhle tu perličku a je to opravdu neskutečné. No, protože oni nežijí v tom reálném životě, že jo, mají nějakou představu a je pravda, že třeba by to mohlo fungovat kdysi, ale v koronavirové situaci asi těžko. Dostali jsme se ke koronaviru. Ty jsi mi psala, že naproti tvému bydlišti, že byla diagnostická stanice, no, a že to bylo docela zajímavé rozhovory s lékaři si měl. Ano, řekněme, že tady kousek ode mě je středisko, kam lidi chodí na CTčka, na různý vyšetření právě touhletou technikou diagnostickou. A tak se tam schází lékaři, který kolikrát třeba jenom někoho i něco se tam přijedou vyřídit, že udělat si nějaké věci, anebo pracují. Každopádně jsou rozhovory, že jo, v kavárně různě, když to tak řeknu, to ano, si tam moc dobře nezní, jo, rozhovory v kavárně, no ale kde jinde se setkat, že jo, tady. A mluvilo se právě o tom, jak to vlastně je. Já si pamatuju právě dobře ten rozhovor tady s jedním panem doktorem, který ho vídám často, a ten, jako, co jsem slýchala i od ostatních lidí, co se o něm bavili, jako, tak ho mají za opravdu obrovskou kapacitu. A ten právě říkal, jako, že se lidi, jako ty, kteří říkají prostě, že nic neexistuje, takže to je prostě neskutečný. Ale ani se to nemá právě dřít přes koleno, jakože toho je tolik moc, protože není to zas tak strašný, aby musel existovat tady nouzový stav. A já jsem samozřejmě, já s tímhletím vždycky od začátku souhlasím, ten nouzový stav měl skončit tak, jak byl nastavený, a hotovo, a neměl se prodlužovat. A říkal, že opravdu tady je to o tom zdravým rozumu, že prostě jde jenom o to, aby si člověk řekl, že když tady nás bude prostě 35 místnosti, no tak jako hold, někdo to mít může, že jo, a někdo bude mít třeba smůlu a chytne to, takže jako nejde prostě o to jakoby negovat něco, to se nám nelíbí, ono něco je, protože on tam říkal, jako, že samozřejmě tam jsou různý, jak by to řekl, příznaky, který, nebo
že to dokáže udělat takový vady, co samozřejmě normální, jako chřipka neudělá, že jo. A takže jako je to takhle, ale zase nealarmuje tak, aby prostě z toho jo, všichni byli, aby se všichni báli. Prostě není to žádný ten terorista mediální, co se týče toho koronaviru, ale říkal zase, jako zdravý rozum je ten, že když prostě něco je a jsme tady zavřený někde, no tak si prostě vezmeme tu chirurgickou roušku, přes kterou se dá dýchat, aby jsme prostě se trošku ochránili navzájem a s tím, že když potom jsme venku a okolo nás nikdo není, tak to normálně sundá, že jo, člověk chodí bez toho, anebo prostě když vidím, že ty lidi vedle mě teď nejsou, tak prostě já to jako neřeším, jo, já to fakt, jako já osobně to neřeším a vidím, že tady to prostě tak nějak jako máme nastavení všichni, prostě nemám u nikoho, nemám u sebe žádný lidi, nemám u sebe žádný hej na lidi, prostě to nemám, mám jí v ruce nebo v tašce tu roušku, no a když teda jsem byla třeba a zase řeknu, to úterý na náměstí, když kam měl přijet Salvini, kde byla hlava na hlavě, kde to opravdu jako bylo prostě jak tlačenka, ano. No, tak tam jsme samozřejmě všichni tu roušku měli. To jsme měli prostě. No, a nikdo teda jako samozřejmě tam nějak jako prostě bylo to nařízení, tak jsme to prostě měli. Jasně, jako, to říct. Celý COVID-19 je spolitizovaný a to je ten problém, protože kdyby nebyl, tak se to řešilo úplně jinak a v klidu a rozumně, ale tady se schválně vyvolává v lidech strach, že lidi se rádi bojejí. Oni prostě, já nevím, mají pocit, že se musí bát. Prostě tady my jedeme na nákup a proti mně se řítil řidič. Mimochodem jel i v mé části pruhu, protisměru, v autě s rouškou, vyděšený. No to bylo něco hrozného. A byl tam sám. Jo, a byl tam sám, pozor, a byl tam sám. Asi se bál sám sebe. A byl tam sám, no. Takže to jsme zůstali pav. Tak jsem viděla takový některý případy, kdy teda někdo prostě, jako někdo mi řekl dokonce, že tu chirurgickou roušku, že už ani nevnímá, že prostě vyleze z toho obchodu, protože samozřejmě úplně od začátku, že jo, my v obchodech jsme ji museli mít hned od začátku a to prostě zůstalo a doteďka ještě zatím v těch obchodech a v těch zavřených místnostech jako veřejných, tak prostě ta rouška tam být musí, že jo. Když si člověk sedne na svý místo, třeba v cukrárně, tak už si ji může sundat, sedí u stolu, nikam nechodí, takže normálně ji má sundanou, konzumuje a tak dále. A právě už pár lidí mi řeklo, že už se na ní tak zvyklo, na tu chirurgickou, že vůbec jako ji ani necítěj. A že normálně třeba jedou autem a pak zjistí třeba před barákem, že ji mají ještě na sobě, jo. Je to hrozné. Je to věc, no. Ale teď tam je ještě jeden aspekt a to biznis. Obrovský farmaceutický biznis, protože hned od začátku, jak tohle to jakoby vypuklo, nebo jak se o tom začalo mluvit, tak samozřejmě bylo jasný, že nastane boj, která farmaceutická společnost bude prodávat vakcíny, že jo. Takže tam je politika. Aha. Dobře, my tady máme, Moniko, my tady máme telefon, vememe telefon, on se nám už krátí čas, máme 5 minut, ale vememe ho. Takže, haló, máme vás tam, už slyšíme, výborně, můžete mluvit, trošku. Zdravím Moničku Pilony a já chci jenom popřát Moniče, tohleto a Lize jako Matasáveni hodně úspěchů v neděli a v pondělí. A to všechno dobře dopadne. A Petr byl v Ručině a chtěl jsem koupit šampanský, už jsem měli zavřený, nevadí, koupím ho ráno, budu být nachystaný a jak budu mít první výsledky, že Lega vyhrává v určitý kraji, tak to začnu oslavovat taky. Takže hodně držím palce a to všechno, ty volby v té Itálii dopadnou, tak jak mají. Dobře. Takže Moničko, ahoj, čau, zdravím. Děkujeme za zavolání, Leošku, a my se zase uslyšíme. Takže zatím nashledanou. Moniko, tak prosím. Čau.
Ano, mějte se. Moniko, prosím tě, krátí se nám čas, ještě rychle by mě zajímalo, ty jsi se tam ptala vlastně na to testování a tam se jedná o to, že ty odběry se dělají z nosohltanu, což je velice nepříjemné, někteří lidé to nechtějí, ale to byla zajímavá informace, kterou ty jsi dostal od toho lékaře, právě dostala, při zjišťování. Tak, ne přímo od toho, ale samozřejmě zase od člověka, který pracuje ve zdravotnictví stále, protože já mluvím každý den minimálně s takovýma 5-6 lidma, protože mě to téma zajímá. Nejsem člověk, který propadá prostě nějaký panice, nebo tady nebudu tady sdílet nějaký bůh ví co věci, jde o moji informaci, já si svého zdraví cením a nebudu tady samozřejmě na žádným případě někde blbnout, ale nebudu taky se nikde ničemu úplně zbytečně vystavovat, protože se štěnou žnázou to opravdu není jako moc to, že jo. Jasně. Ale... No samozřejmě, ano, bylo mi řečeno, že právě člověku, který nemá problémy, který nemá vyloženě horečky a tak dále, je úplně zbytečný dělat právě ten sérologický test, protože ten vlastně covid může být právě v tom nosohltanu a tam se to nedá zjistit. Spíš jakoby ukáže, že jo, ale z té krve, jako jestli má nějakou, jestli si vytvořil někdo nějakou imunitu nebo ne, tak to jaksi není úplně jisté. Mm-hmm. Asi takhle, no. Jasně. Prostě ten pouze sérologický test byl potvrzeno, že nestačí. A že teda třeba dělat k tomu skutečnému zjištění právě ten test, ten nepříjemný test z toho nosohltanu. No, tak oni tak vlastně toho... tady se dělají nejdřív, že jo, tyhle ty z toho nosohltanu. Mm-hmm. Jako první se dělá tohle. Ano, těch testů má být víc, má být ze slin, z krve a také právě z toho nosohltanu. Lidé se tomu brání, protože je to velice nepříjemné, ale ty jsi říkala o tom, že právě jenom z toho nosohltanu je to skutečně ověřitelné, že ten člověk toho... No, jako test není vždycky, podle mě ten žádný test není úplně na 100%, ale podle toho, co mi říkají tady právě ty zdravotníci, tak samozřejmě je to ten test, který je lepší než ten sérologický. Dobře, že? Dobře. Nejsem lékař, nebudu to rozebírat, tohle to mi bylo řečeno a takhle jsem to dostala, takhle to prodávám. Ne, neřeším to, snažím prostě, tak jako i předtím se snažím na nikoho nemačkat. Je to informace. Tak Moniko, budeme muset končit. Končíme, ano. Protože Vladimír za 4 hodiny bude, ano. Začne pořád s Lenkou Procházkovou, která tady čeká, takže vážení a milí posluchači, končíme náš pořad s Monikou Pilony. Moniko, tobě velice děkuji za to, že i přes všechny překážky, že jsi vydržela a že jsme pořad dokončili. Vladimírovi děkuji, že akčně převzal všechno a díky němu jsme tedy dokončili tento pořad, který původně byl ze studia Kladno. Já se s vámi loučím, přeji vám příjemný poslech dalšího pořadu, mějte se moc fajn a my se co nejdříve uslyšíme, jinak do Itálie. Držíme vám palce, aby Liga zvítězila, aby se vše pohnulo tím správným směrem. A Moniko, budu na vás, budu vůbec na tebe myslet a na všechny, aby vám to dobře dopadlo. Jinak se mějte fajn. Měj se taky hezky, děkuju. Moniko, a díky za informace. Taky děkuju. Ahoj. Taky děkuju a pozdravuju vás všechny a taky Lenku. Dobře. Vyřídíme. Mějte se fajn a brzy nashledanou. Tak. Nashledanou. Dík. Vážení přátelé, to byla náhradní pořad ze studia Beta. My si teď dáme do 19 hodin pár písniček a v 19 hodin už tady předělám studio na přímého hosta, tedy Lenku Procházkovou.